Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Michála Pihrtová a v jazykovce Perfect World působím jako lektorka a tvůrkyně výukových materiálů. Moc vás vítám u dnešního videa, které je určeno všem, kteří se chcete připravit ke zkoušce B2FIRST po stylu FCE, což je zkouška, která vlastně certifikuje úroveň jazyka B2. V dnešním videu konkrétně se zaměříme na část Speaking Part 2, což je ten popis obrázku. Dnes se podíváme na to, na co si dát pozor, řekneme si nějaké tipy, jak tuto část správně uchopit, abyste z toho dostali co nejvíc a získali pokud možno co nejvíce bodů. Tak, na začátek nějaké důležité informace k této části. Na popis toho obrázku nebo na splnění té části s těmi obrázky máte pouze jednu minutu. To znamená, že vy máte jednu minutu času na to, abyste ukázali té zkoušející komisi, co všechno z té úrovně B2 znáte, což je relativně krátký čas. Proto i vzniká toto video, kde si řekneme, jak to tam co nejlépe, nejefektivnější ukázat. Tak, potom k té jedné minutě máte ještě navíc 20 vteřin, kde reagujete na nějakou otázku, protože u té zkoušky jste dva, vy nejprve popisujete ten obrázek a potom váš ten parťák zkouškový. A potom, co váš parťák popíše obrázek, tak následuje z toho tématu otázka, která je mířená na vás, na váš nějaký názor, vaši preferenci a máte přibližně 20 času na tu odpověď, tedy stačí úplně krátce. Tím se dneska zabývat nebudeme, my se podíváme na tu jednu minutu. Důležité je nesnažit se ten obrázek nějak popsat. Nejde tedy o to říct, co na tom obrázku všechno vidíte. Tím byste totiž ztratili hnedka tu minutu a nesplnili byste to zadání. Jelikož zadání u této části je porovnat ty dva obrázky a odpovědět na nějakou otázku. Tedy my se zaměříme rovnou na to porovnávání, nebudeme tedy popisovat, že na obrázku vidíme lidi, kteří sedí a mají na sobě toto a toto a svítí tam sluníčko. To ne. My se rovnou vrhneme na to porovnávání těch dvou obrázků a snažíme se tam zakomponovat i nějaký náš názor, který bude odpovídat na otázku, na kterou se nás tam v tom zadání ptají. Tak, to znamená, že v praxi, v té jedné minutě, my zvládneme sestavit a říct si nějakých 4 až 5 hezkých vět. Tedy nesnažte se tam vychrlit rychle strašně moc vět. Fakt opravdu stačí 4 až 5 hezkých vět. Tak, pojďme si tady ukázat, jaké ty části v té jedné minutě bychom měli tam zvládnout. Měli bychom říci, když porovnáváme, co mají ty obrázky podobného nebo stejného, nějaké podobnosti, potom zmínit určitě nějaké ty rozdíly a dát tam náš názor a odpovědět právě na ten dotaz. Takže můžeme mít třeba situaci, že máme dva obrázky, kde jsou nějací lidé, kteří něco studují, a můžou se nás ptát, tedy porovnejte tyto dva obrázky a řekněte, proč si třeba myslíte, že si ty lidé vybrali to konkrétní místo, kde se nachází pro to své studium. To je zadání. Tak, my teďka, abychom řekli, co je podobné, tak třeba použijeme frázi nebo větu. Both photos show people studying. Obě fotky ukazují lidi, jak studují. Tedy slovičko both, oba, se nám hodí pro vyjádření nějakých těch podobností. Pak se vrhneme na nějaké rozdíly. The first photo depicts a group of people in a library, while in the second photo there is a lady probably at home. První fotka zobrazuje skupinu lidí v knihovně, zatímco na druhé fotce je dáma pravděpodobně doma. Tak, v této větě máme několik slov. Máme tady slovíčko depicts, což je velmi hezké slovo, již pokročilé, v podstatě se stejným výrazem, jak, významem, jako to show, ukazuje, zobrazuje. Když takhle něco říkáte, a tak abyste se neopakovali, abyste nepoužívali pořád ty stejné slova, je dobré dávat různá synonyma. Zase to vlastně tím ukážete v té minutě, co znáte, tedy show můžete nahradit třeba za to depict. Tak, potom tady máme slovičko while, což znamená zatímco, a použijeme ho právě pro zobrazení těch rozdílů. Tak pozor také na předložky. V češtině říkáme na fotce nebo na obrázku, ale v angličtině vždy in the photo. Tak pak tu ještě máme slovičko probably, což znamená pravděpodobně. Tady už trošku vyjadřujeme ten náš názor.
co si myslíme, asi podle toho, jak to tam vypadá, třeba je tam nějaký gauč, lampa, tak je to pravděpodobně asi doma. Tak, co se týče toho názoru a odpovědi na tu otázku, která byla, proč si vybrali to konkrétní místo, tak třeba můžeme říci, they might have decided to go to a library, as they need a quiet environment to study. Asi si vybrali, nebo asi se rozhodli jít do knihovny, protože potřebují tiché místo na to studium. Tak tady máme spojení might have decided, což znamená asi se rozhodli, nebo možná se tak rozhodli. Máme tady sloveso might, modální sloveso v minulém čase. Tím můžeme krásně vyjadřovat ten náš názor, když je ta otázka mířená na tu minulost, proč se rozhodli. Tak, pak tady máme spojku as, což je alternativa ke slovu because. Zase pokud byste because použili v předchozí větě třeba, tak abychom se neopakovali, máme další alternativu. Tak, takže tady máme 1, 2, 3 věty a určitě by nám zbyl ještě další čas, který bychom mohli využít třeba v té části těch rozdílů a dát tam ještě jednu větu, najít ještě další rozdíl. Koukneme se teďka ještě na další užitečná slova, která můžete použít právě při tom porovnávání. A měli jsme tady to while, což znamenalo to zatímco, pro ty rozdíly. Stejně tak můžeme použít i slovíčko whereas, což to je také zatímco, když porovnáváme, mohli bychom to tady nahradit. Tak, pak můžeme použít sloveso seem pro vyjádření toho našeho názoru, jak to vypadá, jak se asi ty lidé, co se tam zdá, že dělají. A můžeme třeba říct they seem to be třeba talking, zdají se, nebo zdá se, že si povídají. Když popisujete tu fotku, tak vždycky potom používáme průběhový čas, protože se to děje zrovna v téhle chvíli. Tak můžeme také použít spojení look as if, což znamená vypadá jakoby. Třeba they look as if they are friends. Vypadají, jako by byli přátelé. Zase na základě nějakých jejich emocí a tak. Tak, no a když jsme ještě zmínili ty rozdíly, tak můžeme použít spojení on the other hand, na druhou stranu. Toto použijeme, když chceme zase dát nějaké ty rozdíly. Tak, když pak vyjadřujeme ještě ty názory, nějaké naše domněnky, tak jsme tady měli to spojení might have, případně no might, když by to bylo v přítomnosti, třeba they might be in a library, možná jsou v knihovně. Stejně tak můžeme použít sloveso may, nebo třeba could, zase mohli by být v knihovně. Když k něm přidáme have, tak zase se dostaneme do minulosti. Tak a také je moc hezké použití podmínkové věty, těch oblíbených conditionals, kondicionálů. To využijete a právě třeba v odpovědi na tu otázku i tu, kterou se vás potom může ptát na tu doplňující otázku. A třeba kdyby se vás zeptali potom následně, které to místo byste si třeba vybrali spíše pro vaše studium, tak tady bychom mohli použít druhou podmínku, která by mohla začínat třeba if I had to choose, kdybych si měla vybrat, I would třeba go to a library, šlo bych do knihovny. A pak ještě třeba zase můžeme zdůvodnit, z jakého důvodu. Tak, co se týče té odpovědi na otázku, tak když hnedka nebudete vědět, jak odpovědět, budete chtít získat nějakou vteřinu času, můžete použít některou z těch úvodních frází, třeba let me think, jako zamyslím se, a potom už rovnou začínáte ale mluvit. Nebo třeba it's difficult to say, to je těžké říci. A pak už zase rovnou začínáte. Tedy tyto dvě věty vám mohou pomoci na úvod trošku získat čas a potom rozvést nějakou myšlenku. Tak to je vlastně celé. Není to zase tak složité, ale určitě to chce cvik. Takže pokud se ke zkoušce chystáte, doporučuji tuto část nepodcenit. Vezměte si nějaké obrázky, klidně z různých příkladových testů, nebo najděte si jakýkoliv obrázek chcete. Vždy je dobré mít dva s nějakým podobným tématem a natrénujte si, abyste se do té minuty vešli s těmi 4 až 5 větami, kde zmíníte něco, co je podobného, něco, co je rozdílné a váš nějaký názor na to, jak to tam vypadá, co ty lidi asi dělají, proč se třeba tak rozhodli. A potom můžete cvičně si tam dát i ten druhý kondicionál, tu druhou podmínku, a říct si, kdybyste vy byli v jejich situaci, tak kam byste třeba šli, co byste dělali a tak dále a proč. Tak doufám, že je to takto jasné. Pokud by k této části byl nějaký dotaz, chtěli byste si cokoliv ověřit, tak určitě neváhejte napsat dotazy do komentářů. Pokud se ke zkoušce chystáte a jste nervózní a že nevěříte si ještě na to, potřebovali byste s tím pomoci, tak se nám ozvěte. A máme spoustu kurzů, ať už skupinových, nebo ušijeme něco na míru a pomůžeme vám k tomu, abyste tu zkoušku zvládli úspěšně a bezstarostně.
Já se s vámi pro dnešek loučím, přeji vám krásný zbytek dne a těším se na viděnou u dalšího videa.